klobouk kouzelníka Popustona a v něm bydlí dva králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat, vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, půjdeme hledat práci. Bob a Bobek vzali sekeru, pilu a vydali se do lesa. A všechny označené stromy, ať jsou večer pokácené. No jo, šéfe, všechny je povalíme do večera. To je práce do Vánoc a ne do večera. No tak zkuste tuhle pilu. A je hotovo, mládenci. Bez tak už je taky skoro noc. Jo, podívej. Krása. Ju, a tamhle je velký vůz. Bobku, ale on jede k nám. Bobe, já se bojím. Neboj, já se vlastně taky bojím. Hele, kamarádi. U všech pařezů, no tedy tohle se mi zdá. Kde to tu svítí? No to jsem si mohl myslet. Vy u žádné lumpárny nemůžete chybět. Kdo to tady byl? No to víte, asi nějací trampové. No z Marsu nebo z Jupitera, nebo vlastně z velkého vozu. Z Venuše. Pane Hajný, tak prý jsou až z Venuše. No to je mi fuk odkud. Ale cirkus mi z lesa dělat nebudou. Já chci domů. No ale jak tě tam asi dopravíme, aby to Hajný neviděl? Mám nápad. No, vidíš, a tvoji kamarádi můžou svítit, jak chtějí. Já chci domů. Tak je zavolej. Podívej, Bobe. Račte na návštěvu. Ukážeme vám, jak žijeme na naší planetě. Tam totiž patří všechno králíkům.
začíná den. Máte to tam moc hezké. No, jestli chcete, můžete létat s námi. Když my ale nejsme puntíkatí. To je škoda. Tak alespoň dovolte, abych vám předal medaile za statečnost a záchranu našeho kamaráda. Ahoj, Beno, Benušáci. A jdeme spát. Stejně už bude ráno.